Jo, byli jste někdo na zeleném pivu, když je zelený čtvrtek, by the way? Off. Se obávám, že to je Smolder Midlane, ale dobře. A nebo to je top lane Smolder a midlane Galio. A já se teda budu velmi bavit do Galia, pochopitelně. To nevadí, to se uvaří. To se absolutně uvaří, tohle. To už je v podstatě uvařený. Smažák za 5 minut srdničku. Já nechám Ignite. Jako do Galia asi nemá cenu hrát teleport, ale nechám Ignite. Jdeme invadnout toho Vadone, hrající Kartuse. Ahoj, chlapečku. Může, když nad přemýšlím teď na One for All, může Tamkenč sníst Tamkenče, co snědl Tamkenče, co snědl Tamkenče, co snědl Tamkenče, co snědl Tamkenče? Jdeme invade, tady, pojďte. Ho! To ulovíme. Pojď vole, pojď, dej ho! No nice, každej za sebe. Nemám cooldown. Pojď vole, to vypadíme! Tady Smolder! Hahaha, nice! Ještě Kartus, pojď, ještě Kartus! Za 5 vteřin mám cooldown. OK, Jin. OK, já trhám. Nice, pěkně. Já zapnu oba poušny. Jsem vzal dvojitý Včko, evidentně. OK, jsme si procili elektriku vzájemně, to je v pohodě pro mě. Teda, jak se to veme, no, já nemám... Oh, jak jsi to sidestepnul, ty psychopaté! No dobře, no. No tak zdravím. Tak to nevím, bratře. OK, nice. Fuck, já to postral. My bad. A dobrý, máme slow push, to je hezký. Actually, dobrý, lepší pro nás. S tak velkým slow pushem. OK. To je docela ostrý. A já už jsem bez máni, no. Dík. Nice, good job, velmi pěkně. OK, to není Canon Wave, a to ještě zkusím pushnout, on možná má teleport, ale to bych mohl stěnout i tak. Kdo jak kdyby tvůj champion měl být support. A ne midlaner, ale funguje to stejně. Jakmile postavím nějaký Thermal item, tak už budu v bezpečí, podle mě. Vezmu si potion proti kartáči, kdyby náhodou jsem byl někde na low HP, ať nemám takový problém, a jdeme zpátky. Wave clear, docela OK, zvládám to lastitovat. Jakmile budu mít Malignance, tak mě by se tam líbil třeba Rocket Belt, ale to nevadí, když nebude místo, jak ho nepostavím. Masku stavět nebudu, tady pojedu full damage. Dobrý restu. Ale no tak. Já jsem ho měl nabrat tím Včkem, jak já si ho to kvíru, já jsem udělal chybu. A mě nestihl použít ten taunt a já bych se stihl healnout přes Včko. Moje chyba. Misplay jako prase. Uráží mě, jak málo pozornosti mi věnovali. Kowalski, analysis. Co to bylo do prdele? Vylez, plácnu tě ocasem. Náš Rakan, ten ho má macatej. Já to tam nedokázím, tady máš učko, co? Škoda. Snad viděl ten tučnej shutdown, ale chyběly cooldowny, já vezmu bodky teďka. Cooldowny bolej, no, ty jsou velký. Nějak
Nice, good job. Nebudu lhát, chtěl jsem vám vykrást toho litra, ale s tím letím jsem v pohodě taky. Pan moc nedává damage na to, že je full AP, já jsem čekal, že mi dá one shot. Se jdu jenom heal note, vole, nevstekej se. Cinkačka, vole! Já to netrefil, co, ten spell. Delikátní! Dobrá práce, Pikoš tady ještě nemůže být, nice. Jsem si dneska dal zelený pivo, nedal chlapci, nedal. Dneska je první den po asi 3 nebo 4, co jsem neměl pivo, protože jak jsme byli v Německu v Riotu, že jo, tak vám nebudu lhát, tak jsem tam každý večer dal prostě pivo. Jsem dneska úplně necítil potřebu si ho dát znova. Yeah, já jsem to posral. Myslím, že už to kástil, já jsem slepejš. Za Rakana na mid bych stavil Shureliu. Shurelia dává na můj vkus moc málo AP, hele. 55, jako jo, může to být asi cajk, ale já si raději zahraju full glass cannon AP. Jim vyhovuje víc. No, bom! Nebych koupit Magi, podle mě. Tak já to tady nahituju. Vypadá to, že nikdo to zatím nejde bránit. Jsou všichni na midu, budíš. Jedna dvojka pro mě, nabídnu si přátelé, děkuji vám, děkuji. Okay, myslím, že to dávají, jo, toho draka. Proč nezhebnuli ten druhej, ty vole, myslím, že už je mrtvý, abych mu dal ignite jinak. Samozřejmě toho draka mají oni, ty vole, sedu na to. Já jsem to posral tady úplně hrozně. Dobrý, jedem klobouk. Klobouk jako třetí a pak když tak šedu, flame na ty vypíračky. Okay, máme flash, to je hezký, já mám za chvilkučko znova. Okej, okay, že ho to baví. Pobral jsem to nějak aspoň, sice s flashem, ale mám to. Vzhledem k tomu, jaký to má scaling, ten štít je by the way 95% přepočet a ten heal je 55, takže ten heal je slabší v rámci přepočtu, ale ten štít je obrovský. Problém v tomhle buildu je jenom opravdu to CDR, no, jediný. Bum! Ale, pane Uvexi! Děkujem. Oh! Sorry, moje chyba, já to viděl. Pamat! Pěkně ses na mě vysral, ty vole! Čistý ace! Akorát mají tu soulu teda bohužel, to jsme nezvládli smitnout, ale jinak perfektní práce tým, jste dokonalý, vole. To se vdává hodně, no. Jako samozřejmě ta soula pro enemy tým je docela dobrá, ale... No i když jak se to veme. Či na čempu to nemá jak využívat, co? Veď si ten shield na kartu s ult mohl dát i na sebe. Počkej, když to dáváš vždycky na sebe, ne? Jenom je otázka, jestli to pošleš i na druhý. Okay. To byl Jin vyřešený, akorát teda nemám flash, no ale... Okay, ten štít je nechutnej, kámo! Koukám, že strategie je backnout od inhibitoru, protože to stejně pušnou ty potvory a nejspíš si to nikdo nevšimne, je plně funkční. Já jsem použil ultimátku a teď nemám cooldown. Hmm.
teď tam sebnu taky, ty magore! Okej, teď nevím, jestli mám ještě ten Medjay držet. Ještě udělám takhle a... Loty si teda nechám a místo toho dáme... Buď to můžeme jako smíkat a movement... A hovno, já jsem chtěl tu Lich Bane, že? Počkej, ale to nastakuju. Lich Bane koupím místo bot a jsem v pohodě, když by se hra protáhla. Jest, to uděláme takhle. Machec to tam cítil na V5, ale Eldra z toho snad mít nebudou, akorát teď musím zandat nějaký dobrý teamfight, teď dostanu nějaký AP zpátky. A víš, se vtipný, že v late game, když se s takovým championem jako je Zoe nebo Rakan dostaneš do téhle fáze, jak máš reálně víc damage na tom Sudden Impactu než na tom Electrocutu. To je zaujímavé. Pojď sem, pojď sem. Bum. Je dobrý den. Jesus. Já mám ještě jednu hru. Nějaký nápady? Co na další zápas? Apem Milio. To nebude jak zábavný. Tristan má trochu problém s tím, že když nemá cooldown na ultimátku, tak se nedá hrát na AP, protože jinak je fakt jenom nudná. AP Blitz dostal hrozný nerf. Dostal odstraněný ty přepočty na dvojitý Včko, takže sakra. Show.